Tak já vás zdravím zpátky ve Farming Simulator 22. Dneska se spolu mrknem na nový mod, který už jsem sice představoval v 19, nebo ukazoval jsem ho ve videu Top 10 modů pro reálnější hraní, a je to mod s názvem Realistic Damage System, neboli realistický systém poškození od autora Frvece. Já ho mám přímo z jeho stránek, ten mod je teprve ve fázi beta, takže zatím ho nenajdete na modhubu, přestože autor už na modhubu nějaký svý dva mody vydal. Já jsem se rozhodl do něj udělat rovnou češtinu, kterou jsem autorovi poslal na konci tohohle videa, dám i odkaz na stránky nebo pod video, kde si tenhle mod v nějaký beta verzi, znamená nějaká verze 0.9.1.1, kterou já aktuálně teď budu ukazovat, tak tam si ji můžete stáhnout. Ale jak říkám, poslal jsem autorovi i svůj překlad češtiny a dokonce jsem koukal na jeho stránky, že na tom modu bude ještě dál pracovat. Na GitHubu, kde si ten mod můžete stáhnout, tak je dokonce nějaká anglická a německá nápověda, ale my si to ukážeme tady na mapě Zelionka. Jak jsem říkal, je to mod, který vám vlastně přidává do všech strojů, ve kterých se můžete ve hře pohybovat, který vlastníte, pozor na to, musíte je vlastnit, tak vám přidává model anebo prostě funkci pravidelných prohlídek, inspekcí, něco jako je technická, dá se říct. A náhodně podle počtu najetých motohodin a toho, jak se k tomu stroji chováte, tak se vám tam budou přičítat anebo vyskakovat určitý závady. Tak jo, jak říkám, jsem na mapě Zelionka, kde máme do začátku nějaký dva traktory, jeden pickup, jeden kombajn. A já právě ukážu, protože je tam i docela rozsáhlý systém nápovědy, který jsem přeložil do češtiny. Tak co to vlastně bude dělat, pokud začnete hrát. Tak jo, skočíme rovnou tady do toho Fiatka. Vidíte hned poprvé, když si ten mod nainstalujete, tak nám vyskočí výukový program pro mod realistický systém poškození. Takže to už je ten můj překlad s nápovědou. A ptají se nás, jestli byste chtěli návod pro mod realistický systém poškození, který ukazuje všechny funkce a vysvětluje jejich význam. Takže určitě je to vlastně to samé, co najdete na GitHubu na stránce autora. Tak a už tady máme nějaký ten výukový program. Při řízení vozidla vás okno nápovědy informuje o aktuálním stavu vozidla. Můžete tak zjistit počet aktuálně známých závad a kdy nejpozději by mělo být vozidlo zkontrolováno kvůli dalším skrytým závadám. Takže jak já říkám, nějaký inspekční prohlídky nebo STKčko nebo něco takového, to můžeme klidně nazývat. Po prohlídce se zjištěné závady přičtou k počtu aktuálních závad a inspekce je nutná za x měsíců, to se vám tam bude vypisovat. Takže jo, to byla první stránka, jdeme dál. Jakékoliv známé či neznámé závady vedou ke ztrátě výkonu. Pokud není kontrola provedena, lze očekávat následky skrytých závad. Například vozidlo se zastaví, pokud je zatížení motoru příliš vysoké a řádně nestartuje, pokud je v nastavení hry deaktivováno automatické spuštění motoru. Na to pozor, pokud nepoužíváte automatický start motoru, tak si ho budete muset vypnout, aby tyhle ty funkce, jako to, že vám to nenastartuje na poprvé, tak si budete muset vypnout ten autostart motoru. Ve výchozím nastavení lze nabídku údržby vozidla otevřít tisknutím klávesové zkratky Ctrl a E, když se nacházíte v blízkosti palety údržby, která je k dispozici v obchodě. Všechno si ukážem. Takže to byla další stránka nápovědy. Realistický systém poškození. V tomto okně přes Ctrl a E se zobrazí text, který ukazuje, kolik závad lze celkem opravit. Na další stránce vidíte, kolik bude oprava stát při současném výběru a kdy bude dokončena. Během údržby nelze vozidlo používat, takže na to pozor. Pod textem můžete vybrat, kolik závad chcete opravit. A zvolte možnost zahájit opravu. Peníze se určitou z účtu. Vozidlo je opět připraveno k použití až po uplynutí zobrazeného času. Takže trvá to nějaký čas, s tím jinak třeba počítat. Všechno si to ukážeme i tady třeba v shopu, protože proto jsem zvolil mapu Zelionka, kde ten obchod je docela blízko. Dále lze zahájit inspekci, která zabere 1 hodinu. Po dokončení se zobrazí počet nalezených závad. Takže to je nějaká hloubkovější analýza. Náklady na opravu a výši lze nastavit v nabídce ESC v modulu nastavení oprav a nátěru. To znamená konfigurace údržby. Tam si můžete volit, pokud se vám to zdá moc drahý ty náklady, tak přímo ve hře v tom herním nastavení si je můžete ještě upravovat. Tak, pokud byla zahájena údržba nebo inspekce, bude prováděna pouze v pracovních dobách, na to taky pozor, od 7 do 21 hodin. Což je sice dobrá pracovní doba, chtěl bych vidět mechanika, ale no, když pár jich znám, ty dělají i v noci. Pokud však údržba inspekce nebo inspekce spadá do časového okna, ve kterém se neprovádí žádná práce, tak bude pozastavena, takže budete muset čekat do druhého dne.
Pokud je třeba údržbu nebo kontrolu pozastavit, při aktuálním výběru zobrazí se tato skutečnost v dalším řádku. Údržba musí být pozastavena, takže to jsou ty otvírací hodiny. Tak a tohle je myslím poslední. Pokud budete mít při hraní nějaký dotazy, tak na nabídce Escape najdete další nápovědu k modifikaci. Máte taky možnost výukový program znovu spustit konzolovým příkazem. Bla, bla, bla. Bavte se, nám píše autor. Takže to byla ta nápověda. A tady jste si asi všimli teďko pod F1-čkou. Úplně poslední řádek novej nám přibyl a to je požadovaná kontrola právě za 12 měsíců, takže to jsou nějaký ty pravidelné intervaly a aktuální počet závad 0. Je to tím, že jsem spustil úplně novej save, pak se můžeme podívat ještě k obchodníkovi, jestli nenabízí třeba nějaký slevy teďko. Takže tam rovnou zajdeme mrknout a ukážeme si, jak funguje ta paleta. Tak, F1 samozřejmě to okno můžete skrýt, takže jenom pokud budete chtít vidět, vždycky zobrazuje se to jenom ve stroji, na to pozor. Takže když jste venku z něj, tak to nevidíte, ale požadovaná kontrola 12 měsíců. Myslím, že to je maximum, že se pak vynuluje právě po každý té kontrole nebo údržbě. Se vám to vynuluje zase na těch 12 měsíců. Asi by to šlo v tom modu někde nastavit, jak říkám, autor ještě na něm bude pracovat. V konci si to ukážem a řekneme, co ještě má v plánu. Tak jo. Takže tady můžu vyskočit a další věc, kterou najdete v shopu, to znamená v obchodu, tak mezi modama vidíte, mám tady jenom premium expanzi kvůli mapě a realistický systém poškození. Jak jsem říkal, už jsem ho přeložil, je to takový nástřel. Já myslím, že v 19 jste měli dokonce na výběr tady těch krabic, těch KG vlastně s tím nářadím asi tři druhy a podle toho se odvíjela cena a dokonce i to, kolik vám to opravilo těch závad. Tím, že je to teprve nějaká beta verze, tak tady autor přidal jenom jednu. Je to vlastně tato paleta s takovouhle mříží. Vnitř vidíme nějaký vercajk, náhradní díly, náhradní kardany, klíče, ráda volejnička, kužel, hasičák a nějaký štokrdlé tady. Takže to naznačuje, že s tímhle se bude makat. A jak říkám, je tady zatím jenom jeden tip, který nás bude stát 500 euro, takže já ho rovnou koupím, když ho prodajme, ten nevím, jaký to má jako smysl, protože to nabízí i pronájem, ale popravdě jsem to neskoušel, takže rovnou ho koupíme za 500 a jdeme se mrknout, kde se nám zobrazí, klasicky v shopu by měl být, jasný, vždycky v triggeru, kde nakupujete palety a podobně, vozidla. Nemůžete ho přenášet, má 250 kg, takže je to nastavený na schval, aby bez nějaký megasíly jste s tím nemohli hnout, objekt je příliš těžký. Tak a můžeme si teď ještě ukázat, jak to vypadá v novém stroji. Pokud se právě přiblížíte, samozřejmě tu paletu si můžete odvíst pomocí nějakých vidlí anebo manipulátorů, kam chcete. Tak a vidíte, že když se přiblížím k... Já to ještě ukážu, jenom to natočím, ať je to vidět i na videu. Když se přiblížím k té paletě, tak pod Ctrl a je nám to nabízí právě odevřít nabídku údržby. A vidíte, že v současné době nejsou známy žádné závady, které by bylo třeba opravit. Tady potom byste viděli, kolik závad má být opraveno, tím si je právě volíte, takže to si ukážem i na nějakým použitým stroji. A když tam zahájit inspekci, to jsou právě nějaký ty hloubkový, tak nám to napíše, že při inspekci se kontroluje, zda na vozidle nejsou skryté závady, aby bylo možné je odstranit. Tato činnost však trvá hodinu a proto bude dokončena v 9.54. Jestli chceme přesto začít, tak dáme ano. Uvidíme, jak funguje právě ta inspekce a vidíte, že nám chcípnul motor. Já nemůžu, kromě toho, že můžu vystoupit, tak s tím storem dělat vůbec nic, což dává trošku smysl, protože teď to má v rukách ten mechanik. No, v mém případě já se jim tam vždycky motám, to, co mají mechanici, asi úplně strašně rádi, s kým tam lezu, čumím přes rameno, radím jim tam, kde to má motor a podobně, mýho MGčka, takže já jsem úplně splněný sen každýho mechanika. Mě už ani do velkých servisů neberu, protože tam přesně tohle jako dělat nemůžu. Dobrý, takže za hodinku, v kolik nám to tam psalo, já když zase vystoupím, tak dokonce dole nám to píše, že inspekce bude dokončena v 9.56, já můžu zrychlit čas, asi tady nečekáme hodinu, i když mohl bych vyprávět veselé příhody s mými mechaniky. Takže 9, kolik máme, 30, 40. Tak, inspekce byla dokončena, bylo zjištěno 0 skrytých závad a celkový počet závad je 0. Takže paráda, tím, že jsem, jak říkal, tady na té mapě začal úplně nový save, takže tohle je de facto nový stroj. Takže tady není vůbec třeba nic dělat.
Takže ho tady odstavím a kouknem, co nám to nabízí za použitý stroje, vždycky ve slevách pod tím péčkem. Doufám, že tam bude nějaká mašina, teda aspoň. Hele, pana Šálka, do toho budeme mít i prachy a jednoho Landýnyho. Tak vezmu pana Šálka, no schválně, kolik mána je to? 7 měsíců, tenhle 22, hele, tak možná toho Landýnyho, protože ten bude jako jetější. Takže zkusíme, jasně, za 23 tisíc. Tam nemusíme vůbec nic měnit a jdeme se teda podívat, můžeme pak kouknout i na toho Šálka. A ten se nám postaví rovnou vedle té bedny, takže rovnou, když do ní naskočíme, tak vidíme požadovaná kontrola sice za 12 měsíců, ale aktuální počet závad 4. Takže tady už je možný, já myslím, že do 3 závad ten stroj můžete používat úplně běžně, od 4 a víc, tak už se ty závady začnou na tom stroji projevovat, to znamená třeba do kopce nebude mít takový výkon, bude vám hůř startovat a podobně, takže postupně. Nemusíte odstranit ty závady všechny najednou, protože vás to stojí nějaký peníze, to si právě ukážem. Takže teďko zase kontroluje, pokud se přiblížíte k té bedně, můžete si ji odvíjet samozřejmě na farmu, k vám někam, dát si třeba do dílny a pokaždý, když tam k ní takhle přijedete, tak si můžete provádět tu údržbu. Takže teďko zapnu kontroluje. A vidíte celkový počet závad 4, očekávané dokončení údržby, ale jenom když budete chtít opravit jednu, tak je do 11 hodin, náklady 105, já myslím, že tady mám teďko eura. A když si zvolíte právě v případě, že jich máte víc z těch závad, tak vidíte, že se samozřejmě prodlužuje ten čas, ale i náklady se zvyšují. Takže já, když bych chtěl odstranit všechny 4, tak to bude dokončeno v 15.24 a náklady na to budou 640 euro. Takže tady v tom okně, jak bylo v té nápovědě, tak si můžete volit, kolik těch závad právě chcete odstranit. Takže já nedám třeba všechny, vyberu jenom 3 a dáme zahájit opravy. Zase se nás to ještě zeptá, protože nebudete moc vozidlo používat, jestli chcete opravdu začít. Takže oprava by trvala do 14.07 a stála 475 euro. Tak, zase nás to vykopne. Spíš nevykopne, ale nedovolí nám to s tím strojem vůbec nic dělat, takže já zase do něj můžu nastoupit a zrychlím čas. A zkusíme si potom ještě tu inspekci, takže do 14.07. Klidně mohu dát i nějaký ty rychlejší časové osy. Jak říkám, ten autor ještě má v plánu na tom dál pracovat, že se vám tam, já jsem čet právě nějakou diskuzi, že se vám tam budou vypisovat přesně jako typy těch závad, to znamená třeba rozbily se vám stěrače, že vám dokonce přestanou fungovat, protože myslím, že ten autor, který stojí za tímhle modem, tak zrovna dělal mod na manuální zapínání a vypínání stěračů. Takže to byl jeden z nápadů, že se prostě vypíše konkrétně, jaká závada to je. Já myslím, že jediný, tak a už nám byla dokončena ta inspekce, nestihl jsem ani zpomalit čas, tak máme tam jedničku. Tak dopovím to za chvilku, takže aktuální počet závad 1 a zase bychom s tím mohli drandit, dokud nám to nenapíše, buď tu pravidelnou za těch 12 měsíců, anebo ještě když jsme tady, tak to spustím jednou a dáme tu hloubkovou, to znamená nějakou tu inspekci. To máte tady pod X-kem, buď dáte rovnou opravit, anebo zahájit inspekci. Takže ještě na hodinku si ho tady stopnem. A já dopovím to, co jsem chtěl, že jediná věc, kdy tam autor už přidával konkrétně právě výpis nějakých těch závad, tak je oprava převodovky, ale zase jenom s použitím modu, tuším, že CV CVT Edon, což by měl být mod pro variabilní převodovky. Takže tam dokonce už právě nastavil, že v určitým okamžiku se vám ta převodovka opotřebuje, anebo dokonce zničí a napíše vám ten mod právě, že je potřeba ji buď spravit, anebo rovnou celou vyměnit. Tak a postupně právě tímhle způsobem tam asi ten autor bude přidávat i další závady, takže bude tam vždycky popsaná, nebude tam jenom to, že máte 4 závady a neřeknou vám co, to co se mi dost často stávalo jako právě v autorizovaných servisech a podobně. Takže proto jsem tam přestal jezdit, protože já chci jako vědět, co mi opravujou, proč to opravujou a co se stalo s tím starým dílem. Já jsem v tomhle jako hroznej, protože už jsem se nechal jako spoustu, nebo hodněkrát napálit právě v servisech. To už jako nehodlám do budoucna. Kort jako u a typického auta, jako mám já, tam prostě přišel mechanik a hledal motor tam, kde vůbec není. Tak, takže kecám zase, ale jak jsem říkal, ještě jsme zkusili nějakou tu hloubkovou inspekci do 15.38,
Takže to můžu zase zrychlit ještě. A ještě si jenom ukážeme, jak to funguje právě přes noc. Jenom, kolik nám tam vyskočí teď nových závad. Bylo zjištěno 0, takže paráda, celkový počet závad je 1. Takže s tímhle s tím už můžem asi v pohodě klidně dál jezdit. Ještě by mě zajímalo, jak to je fakt jako s tím chcípáním a podobně. Můžeme to zkusit na slovenské vesnici, nebo někde prostě na saveu, kde máme něco nahráno, protože jak říkám, pokaždý, když ten mod nahrajete znova, tak jdete vlastně úplně od začátku. Aspoň teda s tím intervalem servisním. Tak ještě koukneme na pana Šálka, který tady je ve slevě, takže si ho koupíme. A tam už právě bychom se neměli vejít do těch běžných hodin. Uvidíme 16. Tak vidíte, že ten je i opticky docela pobouchaný. Paráda. Aktuální počet závad 3, super, takže rovnou zase přes kontroly. Musíme opravit všechny, tak a vidíte, že když dám opravit všechny 3 závady, tak očekávaný dokončení už bude v 8.50, ale následující den, protože údržba musí být přerušena tady mezi tou dobou spánku prostě, nebo kdy je ten servis zavřený tady zrovna nastavený je 21 až 7 hodin. Tak jo, takže opravit závady, ale přesto začít, ještě nás to upozorní právě, že ta oprava bude trvat až do 9, do druhého dne. OK, tak jak jsem říkal, se nám to vypne motor a nedovolí nám to používat. Jediný, co můžete nastoupit a vystoupit. Nevím, jak to je v případě, že jste si tam zapomněli nějaký náčiní, jestli si ho ještě budete moct odpojit nebo ne. To mi klidně, když tak napište. Tak jo, takže takhle to vypadá, mod, realistický systém opotřebení anebo poškození. Ještě se můžeme mrknout teda do nápovědy. Escapem úplně na konci nápovědě, když srolujete úplně dolů, tak vidíte realistický systém poškození a zase to, co jsme si ukazovali, bylo to i v té instruktáži na začátku nebo v nějaký té výuce, takže tady máte jenom popis, informace, jsou tam teda obrázky anglicky, ale popis je česky, takže myslím, že to bude dávat úplně smysl a pokud si na začátku projdete ten tutoriál, který jsem ukazoval, tak tam de facto není jako moc co vymýšlet. Jak říkám, v 19. to bylo trošku pestřejší, pokročilejší, ale je to nějaká beta verze, teprve verze 0.9, takže možná, že tam ještě budou přibývat další věci, to znamená právě velikost těch palet. Já myslím, že tam byly 3 druhy dokonce v 19. To znamená, že tam jedna vám opravila třeba jenom jednu závadu, nějaká střední vám opravila 3 závady a nějaká největší, která byla nejdražší, tak tu jste mohli použít jako několikrát. Já myslím, že tady ani není nastavený, kolikrát právě tuhle můžete použít, takže v této verzi si ji koupíte jednou za těch 500 a de facto ji opravujete pořád. Takže zase jenom popis toho, co jsem říkal, zahájení údržby a potom nabídka údržby, tak to už je to dialogový okno. Ta čeština to byla dělaná docela narychlo, takže já říkám, pošlu ji autorům, kdybyste tam našli nějakou chybu, tak mi můžete říct, tu češtinu dám samozřejmě i k nám na Discord. Tak jo, takže za mě asi všechno, ať to zbytečně neprotahuju, protože jakmile vyjde ten mod parádní realistický systém poškození a oprav, tak až vyjde v plní verzi, tak jo, určitě s klukama lupnem k nám na nějaký dedik. Tak se mějte a si jdu schrupnout, když mi tady pana Šálka opraví do rána. Jen vypadá. Tak se mějte, čus.